Dobrý den, vítáme vás v živém přenosu tady na neznámém rybníku. Před malou chvíli se nám tady propadla jedna mladá slečna. Zeptáme si jí na její dojmy. Jaké máte dojmy? Docela studený už, jako to tu na mě. A můžete nám popsat, jak se to vůbec stalo? No tak, ne, no já jsem, že jo, počkej. Co jsem na tom ruce. No tak jsem jela, že jo, a teďka, tam to tak trochu praskalo a jsem říkala, no tak přejedu to nebo nepřejedu, no a nepřejedu, ale je to mělký posaď. Tak víte, co se říká, otužování po zdraví, takže já No, si myslím, že teď samozřejmě. celý rok nebudete nemocná. No, já bych to taky tak řekla. Chtěl... A sice už mám jako že rýmu, jo, ale řekla bych, že hele, teďka už jsem úplně zdravá, jako. Tak, to je úplně zima. Já si myslím, že to je nejlepší zážitek z letošních Vánoc. Prázdnin, že jo, se je. To je hele lepší jak Ježíšek, jako normálně, fakt říkám. Tohle se vám asi v létě nestane. Letě asi těžko. Ale tak si to jdeme prostě všichni. A pro tebe smažky, kouba.